Potkal jsem tě jednou na ulici v Blavě. Byla noc a měli jsme už trochu v hlavě. Cítila som to zrazu hneď poprvé. Ty a já jsme stejní, oba dva jedné krve. Já věděl jsem to hned, že padla klietka, řeklas: Máš pery modré ako čučorietka. Mala som tušiť, čo asi nastane, keď si chcel preložiť, čo je to boskanie. Najednou zatoužil jsem být jak vlajka česká. Ja v tvojich dlaniach meknem ako o Vianociach cín. Každá česká vlajka má slovenský klín. Sme obaja takmer to isté. Tak si přečti, co máš v rodné